je velice mocná technika, která se dá aplikovat v nejrůznějších oblastech vědy při vytvoření nejrůznějších úloh. A myslím si, že se zbytečně, jakože se nepoužívá tolik, jako by mohla. Takže nějaké ty možnosti bych vám tady představil opravdu jenom v rychlosti. Tady máte úlohu, že teda bylo potřeba mielinový vlákna zjistit, jak v nějakým svalu, jaké je ten jejich průřez obvyklej v jednoho živočicha a vůbec. Takže když se to takováhle věc dělá, že jsme si je vyfotili, ty svalový vlákna při stejným zvětšení, nazvětšovalo se to na kus papíru, na nějaký tvrdý, kvalitní papír, pak se ty kolečka nůžkama vystříhaly, nasypaly se na váhu, zvážily se, zvážil se, kolik váží ten papír v celku a počítalo, kolik, jaký procento toho ty váhy a tím pádem ty plochy zaujímají tadyhle ty mielinový vlákna. Tím, že máme k dispozici nyní systémy pro analýzu obrazu, některý pro automatickou analýzu a obrazu, některý pro polo, tak můžeme postupovat jinak. Jinak to vážení, to je jedno z nejpřesnějších měření, co můžete v laborce udělat. Takže co můžete převíst na váhu, tak klidně převeďte. Ale dneska prostě se to dá dělat mnohem pohodlněji a rychleji. A to pomocí tý automatizovaný analýzy obrazu. Jo, jeden snímek můžete zpracovat tím, že vystříháte ty kolečka a zvážíte. Můžete i 10 snímků takhle udělat, ale zabere vám to rozhodně víc než den. Ale jako když jich máte 100 nebo 1000, tak by to šlo dost špatně. No a tím systémem pro analýzu obrazu to jde snadno. V prvním kroku si otevřete takový okno, kde budete mít grafický táhlo a tím nastavíte threshold, to, co má považovat za tmavý a co za světlý. Takže si to vlastně rozdělíte na tmavý a světlý. Převedete si tu kontinuální škálu té šedi na binární škálu. Je to ta struktura, která mě zajímá, není. V druhém kroku necháte vyplnit všechny kulatý obrazce. Všude, kde je kruh, tak ten vnitřek se vyplní. To udělá sám ten počítač. V třetím kroku necháte ho vyčistit ten obraz od těch drobných nečistot, které teda nejsou těma vláknama. Vidíte, že jsou tady takové podivnosti a takové tečky, které tam nemají co dělat, ale nejsou ty vlákna, co nás zajímají. Takže necháme ho vyčistit, ten obraz. Teď občas musíme ručně ještě to dočistit, že tam třeba tadyhle vidím, že se dotýkají tyhle ty dvě vlákna. Takže vyšší si to tady takhle přeříznu, nebo tady si to přeříznu, tady si to přeříznu. Tady zrovna vidím, že to teda nemám úplně dobře naškálovaný tu šeť, takže tam je těch míst, kde to musím ručně zasáhnout víc. Ale pořád je to jednodušší tou myší takhle těch místech přejet a oddělit to, než jakože bych to vystřihával těma nůžkama. No a tady už mu jenom řeknu spočítej ty kulatý věci a on ty, který rozpoznal, že teda do toho patří, tak mi takhle obarvil šit na žluto ty okraje, takže si to můžu ještě zkontrolovat, jestli to udělal dobře. A vyhodí mi tady výsledek, našel tam 61 nějakých objektů z toho průměrnou plochu toho vybarveného 1,14
a představuje to žádná celá 45% toho celkového i celkový plochy jsou ty mielanový vlákna. Tohle si můžu rovnou i nakrmit nějaký Excel, můžu si to prostě pastnout do Excelu a můžu zpracovávat další kód. Takže to, co by mi trvalo den, tak tady mám hotový za, já nevím, za hodinu těch 10 fotek zpracovat. Můžu si zeptat? Ano. A ty nevyplněné části? To byly ty, které byly moc na okraji. Tohle nebyl vhodný, tohle by se správně dělalo při jiném zvětšení, než při tadyhle stop, jenom abyste na to viděli. Tady máte výsledek z nějaký elektroforetogram, to je nějaká fingerprintová analýza. Nevím, jestli to byly rapidy, RAPD analýza, takže z různých druhů prvoků, nebo kmenů prvoků, to už nevím, co tohle vlastně byl za materiál, tak se udělali z každého toho druhu nějaký takový elektroforetogram, nejdřív se teda to amplifikovalo pomocí nějakého náhodného prajdu, takže tam amplifikovali v každém tom vzorečku trošičku jiný úseky DNA, a pustilo se to takhle vedle sebe na elektroforézu a teď budu potřebovat porovnat podobnost těch vzorů, těch RAPD vzorů mezi sebou. Je to neutrální znak, takže vzájemná podobnost mě bude odrážet vzájemnou příbuznost. Takže běžná úloha, a běžně vypadá, že ten elektroforetogram je takhle hnusný po tom vyfocení, zejména když prostě jenom škudák s tím jde do temné komory, tam to unaveně jako plácne na ten transiluminátor, vyfotí to a spěchá do úteru nebo do mrtvý ryby, jako se občerstvit po dobře vykonané práci. Takže vidíte, že tady jako jsou nějaký špíny, protože si to neuměl pořádně ten transiluminátor, měl tam zaprášenou, dal to tam na křivo a vůbec je to ošklivé. Tak co s tím dělat? Tak první věc, pokud to chci použít v nějaké publikaci, tak tam nesmí být tyhle ty hustý čáry. Tak to nesmí být na křivo. Tak v první fázi, co udělám, tak si to srovnám na té plce. Takže ten program mě umožňuje tady udělat čáru a dát mu příkaz, aby to tu čáru narovnal, aby byla vodorovně. Takže tady to je zřejmě udělaný. Ne, tak tady jsem šel v jiném pořadí. Takže nejdřív jsem se zbavil tady těch hnusných teček. V skutečnosti ty tečky jsem tam teda přidělal, jako aby to bylo názornější, jo. V skutečnosti takhle hrozný fotky ani ten student nedodá většinou. Takže musím se jich nějak zbavit. A to se dá udělat tak, že odfiltruju, aby mi tam nechal jenom to, co je jako takhle vodorovný zhruba. A to, co je svislý, nebo co není podlouhlý, tak to, aby smazal. No. A po podivu to funguje docela dobře. Vidíte, že nějaké tečky tam zůstaly, ale spousta jich opravdu zmizelo. Tadyhle vidím, že nějaké tečky ještě jsou, že byly trochu podlouhlý asi v tom původním, ale řada jich zmizela. A pak je potřeba si to srovnat, aby to bylo vodorovný, tak si tam udělám tu čáru, a řeknu tomu programu, že chci, aby ta čára byla vodorovně. Tak mi to takhle narovná a já si to můžu oříznout potom tak, aby to byla hezká pravouhlá fotka, kde teda už to bude vypadat docela slušně.
Tak, samozřejmě s tím takhle čaruju, s tím, s tou fotkou, tak v okamžiku, kdy to posílám do redakce, jako součást nějaký publikace, tak tam musím dát i ten originální neupravený snímek, aby bylo vidět, aby bylo jasný, že jsem neskreslil ty výsledky. No, protože to se na té fotce pozná, že to bylo upravované a není jasný, jak agresivně to bylo upravované, jestli tam nebyly zanášené chyby. No, protože jako zrovna tak, jak jsem tady se zbavoval těch kroužků, které byly svistí, tak kdybych změnil kontrast té fotky, tak se zbavím i teď třeba těch slabých proužků, jiný bych naopak zvýraznil a mohl bych výrazně zkreslit jako výsledky té studie. Takže to se nesmí. Pochopitelně. To je falšování dat. Takže proto musím přiložit i tu původní neupravenou fotku, aby ten recenzent se mohl podívat, že teda s tím nebylo čarováno, nebo že v tom bylo čarováno jenom z těchto technických důvodů, že věcně to zůstalo stejně. Tak, jaký programy jsou k dispozici? Jeden z těch prvních programů pro analýzu obrazu byl Sigma Image a pak se z něj vyvinula Mocha, což už byl ten pro tu automatickou úpravu programu. Vám bude potom americký daňový poplatník pro nás připravil zadarmo program NIH Image, z kterého se potom, ten původně byl vysvětlen jenom pro Apple, a pak teda udělali i PC-čkovou variantu a z ní se vyvinul ten Image J, který je zadarmo, bez problémů si ho můžete stáhnout a spoustu věcí umí, i když neumí tady tu automatickou analýzu obrazu. Český systém pro analýzu obrazu Data Lucia, předpokládám, že se neprodává a nevyvíjí. Pro některé speciální aplikace, třeba pro tu elektroforézu, tak Gel Imager, Gel Compare, SkyPro, to je pro astronomii, ale taky má spoustu funkcí, které se vám hodí i v případě, když analyzujete obrazy z elektroforézy. Má velkou výhodu, že má větší hloubku šedí, že rozpoznává víc stupňů šedi než ty běžné programy. Ty mají hloubku asi 8-bitovou, tohle má 16, protože ty astronomové potřebují porovnávat i hrozně slabě svítící objekty. A my to někdy na té elektroforéze potřebujeme taky. No, pak jsou tady nějaké pomocné programy, které se vám budou hodit, jakmile budete víc pracovat s obrazama, tak potřebujete takové věci jako Corel nebo Adobe Photoshop, nebo tu zadarmo tu variantu ten GIMP. No, takže ten si můžete stáhnout a umí v podstatě skoro to samé jako tyhle ty nejznámější balíky programů, ale vyvíjí ho komunita a je tím pádem zadarmo. Není tolik user-friendly zatím, takže naučit se zacházet s tím GIMPem není úplně jednoduchý. Já ho používám hodně dlouho a že vůbec to nemůžu. Ale některé věci prostě umím, takže jako je to velice užitečné. No, Irfan View, to je spíš taky na nějaký základní úpravy těch fotek, taky zadarmo, Google Photos samozřejmě taky zadarmo. Tam jako je to šikovný, tam vřele doporučuju tady ten program, mimo jiný i pro uskladňování vašich fotografií, vašich dat, protože tam zadarmo můžete mít vlastně libovolný počet fotek v takovém docela rozumném rozlišení. Kdybyste to chtěli mít v tom největším rozlišení,
už musíte platit, tak už si musíte předplatit ten prostor. Ale pro běžní uživatelé to bohatě stačí a jsou tam i docela zajímavé úpravy těch fotek. No a moc hezký je to vyhledávání pomocí nějaký neuronové sítě, takže když chcete, když zadáte, že chcete ješky, co máte na fotkách, tak vám to prohlídne vašich 20 tisíc nebo 50 tisíc fotografií, co jste tam nacpali a najde tam všechny, na které jsou ješci. Samozřejmě najde vám to tam tu a tam třeba nějaký spadlej kaštán nebo něco takového, co mi připadá, že by to mohl být ježek, ale to funguje to docela překvapivě dobře. Tak, způsoby využití. Já jsem vám ukazoval tady měření ploch těch objektů, ale zrovna tak to můžete použít počítání objektů, měření délek, měření úhlů, polohy, vzdálenosti, nějaký struktur na té fotce a podobně. Denzitometrie, to je, když se teda zpracovávají třeba ty elektroforetogramy nebo chromatogramy, tak to vám změří plochu pod těma píkama a můžete si to skalibrovat, takže vám to jenom tak řekne koncentraci těch jednotlivých látek těch vašich vzorců. Rozpoznávání objektů, máte třeba nějaký vzorek ekologický, jako plankton třeba z nějakého jezera, tak abyste nemuseli počítat, jaký druhy se tam vyskytují a v jakém zastoupení. Tak to nafotíte, ten vzorek pod mikroskopem a ten program pro analýzu obrazu vám rovnou vyhodí histogramy, kde budou jednotlivý píky těch organismů, které se tam vyskytovaly. Samozřejmě nesmíte na to 100% spolíhat, musíte si to prohlídnout, jestli to je dobře skalibrovaný, jestli vám to nehází třeba nějaký dva druhy dohromady, ale pro některý účel to bohatě stačí. Rozpoznávání písma OCR, zase velice šikovný tu a tam. Třeba když kolegyně, jedna studentka, jako už měla skoro dokončenou diplomku a odešla na chvilku od počítače a srdci k tomu jistý nejmenovaný pan docent, který ho neměli počítače rádi. Takže během asi několika málo sekund, když si chtěl stáhnout a přečíst maily, tak se mu podařilo tu diplomku jí smazat. A bylo to před hodem vzdání a opravdu nebyly nějaký zálohy se našly, ale naprostá většina toho bylo opravdu nedostupné. To bylo v době, kdy teda jsme se střídali v laboratoři na třech nějakých písíčkách, co tady byly a doma jsme žádný počítače nikdo neměl, takže prostě to museli sepisovat jako tady. No naštěstí se našli v nějaký makulatuře jako tisky toho, co teda vyhozený, prostě nějaký drafty toho, takže se to hodilo na podskener a prohnalo se to tímhletím programem a podařilo se zrekonstruovat takhle skoro celou tu diplomku, že něco musela potom ještě dopsat. Ale jako většina toho textu byla zachráněna. Takže OCR může mít i nečekaný využití v nečekaných oblastech. Retušování snímků, to už jsem vám ukazoval, zvýrazňování dotazů třeba na těch snímcích, ale jak jsem upozorňoval, pozor na falšování dat, čemž by mohl mluvit jistý nejmenovaný všem profesor z Brna, teď kolik má nějaký poštivý kůžky. Teda jsem kdy vymazal píky, které jsem tam nemýval z našeho. Tak,
archivace snímků a tisk. No, archivace snímků, když jsou ty snímky v pořádném rozlišení, tak žádný hard disk není dost velký, aby se to tam všechno vešlo. Takže potřebujete k tomu velký hard disk. Naštěstí ten rozvoj techniky je tak velký, že prostě ty hard disky jsou k dispozici. Že ty předbíhají vývoj třeba rozlišení a předbíhají velikost těch souborů, které potřebujeme analyzovat. Takže dřív to nešlo, nebylo kam uložit ty soubory. Dneska už to jde, že to je pravdu prýma. Jsme to museli vypalovat na DVDčka, předtím ještě na CDčka. To bylo dost náročné. Dneska si člověk pořídí 10-terový hard disk a tam se toho vejde. No. Tisk, jak tisknout? Jako nejkvalitnější jsou sublimační tiskárny, takže v okamžiku, kdy jako opravdu potřebujete mít ty kvalitní a papírový verze od těch snímků, tak asi je potřeba šáhnout do tady toho. Pro většinu jiných aplikací bohatě stačí impulstový a částečný laserový tiskárny. Ty impulstový jsou pořád ještě o půl lepší, zejména když použijete správný fotografický papír. Tady můžeme koukat o velikosti souborů. No, pak tu máte bitmapy, ty rastrový soubory, kdy každý bod té fotky je jedna informace, která musí být někde zakódovaná, jaká barva tam konkrétně je. Tak ty soubory jsou velikánský. Jsou opravdu desítky mega. A někdy i třeba stovky. Ale je možný ty soubory komprimovat. A známe dva takové metody základní komprimace. To byste měli vědět, že je komprimace bez ztráty informace a ze ztrátou informace. Takže když si tu fotku převedete na JPEG, JPG soubor, tak bude malinká. A bokem, když to budou fotky třeba lidí nebo nějakých biologických objektů tam v krajině, tak nepoznáte rozdíl moc, když to bude dobře, když tu komprimaci nepřežene. Ale v případě, že jako to bude nějaká vědecká fotka, tak je škoda tu informaci ztratit. Ona tam prostě při té komprimaci se využívá, že to oko je nedokonalý a že třeba různý odstíny barev už mezi sebou nerozpozná. Takže tu informaci ta informace se zahodí. A nikdy už není možný z té fotky dostat zpátky z toho uloženého souboru. A tam prostě není. Ale vy to můžete komprimovat bez ztráty informace. Třeba použijete TIFF soubor, který může být buď komprimovaný nebo nekomprimovaný. Ten komprimovaný je mnohem menší, třeba řádově. A přitom tam veškerá informace je. Nestratila se. To se udělá tak, že tam jako není třeba informace, že je pro každý z těch deseti bodíků toho rastru. Není informace, je tu černá, je tu černá, je tu černá, ale je tam to napsané tát a teďkon je tam 10krát nebo 20krát políčko za sebou, kde je vždycky černá. Jo, takže není to tam pro každou zvlášť, ale tam, kde v těch sousedních políčkách je to samý, což je velmi často na těch fotkách, tak je to tam prostě zapsaný, že to tam tak je. Takže je možný z toho dodatečně rekonstruovat tu původní fotku vlastně. Žádná informace se nestává. Takže když budete schovávat takhle fotky, archivovat, tak použijte buď nekomprimovaný, nebo ty komprimace bez ztráty informace.
No, někdy potřebují nebo potřeba digitalizovat třeba grafiku, což se velmi často nedaří. Jako pořádně dostat třeba nějaký výstup z nějakého zapisovače do toho, do komputu. Tím, že oskenujete třeba nějaký papírový výstup, i to dneska, i dneska nějaký přístroje mají takovýhle výstup, že se jede přezapisovat, tak to jde velmi těžko. Je to nepřesný, takže nějaký kvalitní program pro digitalizaci čárové grafiky, tak na ten jsem ještě nenarazil. To, že existuje rastrová a vektorová grafika, to asi víte, byste měli vědět. Ta rastrová, to je opravdu jako křižovka, kde je různá hustota těch políček, nebo to, jaký rozlišení máte. A pro každý políčko je tam informace, jaká barva by tam měla být. No, ale můžete mít vektorovou grafiku a tam jsou uložené ty objekty, které se tam mají namalovat, jako vlastně rovnice, no, že to je tam matematicky vlastně vyjádřené. Což je výborný v tom, že můžete zvětšovat, zmenšovat ten obrázek a nevznikají vám tam nějaký zuby, když to u té rastrový jako grafiky, když ji nazvětšujete, nazumujete tu oblast, tam místo čáry, tam bude taková divná zubatice. Takže pro některé účely potřebujete vektorovou grafiku, aby se s tím dalo takhle potom dodatečně třeba pouzit. V případě, že posíláte rukopis s obrázkem někam do nějakého časopisu, tak tam vždycky se používá co by ta rastrová grafika, ale musíte hlídat, abyste měli dobrý rozlišení. Oni tam většinou vám řeknou, kolik chtějí minimálně to rozlišení. Většinou si řeknou 1200 ppi, point per inch. Ale mám zkušenosti, že když to bude 600, tak budou úplně spokojeni. Ještě jsem neviděl, že by mi vrátili jako ten rukopis, že jsem použil nedostatečný rozlišení a já jsem tam měl těch 600. Takže stačí těch 600. No, problém je s časovou náročností. Je to trochu paradox, protože jako třeba když retušujete fotku pomocí štětečku, tak se to dřív dělalo, když jste si naředili jako tuš, udělali jste si různý koncentrace, takže různou šet a potom jste malinkatýma tenkýma štětečkama prostě retušovali tu fotku, tak jste s tím strávili několik hodin a než se vám to povedlo a museli jste mít velkou trpělivost a velkou šikovnost. No tak dneska to uděláte nějakým takovým programem, tak jak jsem vám to předváděl. Teoreticky by vám to mělo zabrat 10 minut, to samý. Jenže ono vám to stejně zabere několik hodin, protože vy budete retušovat věci, které by vás normálně tím štětečkem ani nenapadly retušovat, protože byste předem věděl, že by to bylo šíleně pracný, šíleně náročný. Když to tady víte, že si to můžete dovolit, takže najednou se kouknete na hodinky a zjistíte, že už je stejně půlnoc. Takže jako pozor na to, je to záludný. Nedá se říct, že to teda ušetří hodně času při tom retušování, protože prostě ten čas to stejně vyměňuje teda. Tak, to je všecko. Takže teď si dáme přestávku.